Ale bonus. Ta poslední, ne? Jsem chtěl zrovna odejít. Tak jdeme na to. Potřebujeme rý tady. Myslím. Já vůbec nevím, jak to tady funguje. Ty máte všechno krát 3, ne? Takže tím pádem... Jakou full lineu? OK. 2,5. Nice. Byla to skvělá akce, ale už jako fakt je půl roku nechci aspoň vidět nikoho. Protože jinak by moje játra nepřežili nikdy v životě. To jako, jak oni chlastaj, to je jenom moje masakr. O, ty pičo, yes! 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 $78,000 opět, chlapci. Co vám na to řeknu? Já jsem věděl. Já zavolám Milanovi. Hele, Milane. Čau, já jsem omylem, ty vole, na tvým účtu. Cože? Já jsem omylem na tvým účtu. Tak? A vybíráš? Já nevím, ty vole. Mám to vybrat? Kolik to máš? 130. Tak vybírej. Špatný časy žádají z díčiny. To je pravda. Tak já to vyberu teď. Tak já vypnu stream a vyberu to. Jo, a jdeme to, a jdeme na... Na Blackjack? A Blackjack, jo, jdeme. Tak jo, dobrý. Tak jo, hledím. Dobrý, čau. Dobrý chat, už mám plány na dnešní večer. 500. To není? Podej zde jackpoty. Woohoo! A dámy a pánové, vítejte u vaší oblíbené relace. Vyhráváme 343 Kč a 54 haléřů s Pepou. Takže. O! Kdo by to čekal? A, no jasně. Kam? Bude, jak se jmenuje tady ten symbol? Potřebuji to vidět. Kárové? Kárový? Je to kárový? No se nedivím. Že si z nás dělají káry. Počkej, okej, tak teď. To píči. Hoši! Čekali jste něco jinýho? Vyhráváme! Děkujeme, přijďte zas. Počkej. 6,5, okej. Tak jo. Ale dneska to dává, ale prej dneska to Kyo dává celkově. No Milan mi to dneska ráno říkal, takže... Nebo spíš psal nasranej do skupiny, že nám to nic nedá, že všichni vybírají. že zase vyperem úplný hovno. Vikingy, asi můžeme pak, no. Aspoň přiznej, jestli placený kasínem. Já jsem nikdy nepřiznával, že jsem Chat, vy jste si mysleli, že tady hrajeme za svoje peníze? Jste měli říct, ne? Koho by totiž nebavilo tady projebávat ty vole 15 dní v měsíci 20 000 denně? Koho by to nebavilo? Vy jste byli blázni jaký pecky za vlastní, ty vole jako... Já si myslím, že jsem dělali horší věci za vlastní, ty vole. Taky jsem se poučil pěkně.
ty prachy, teda co vyhraješ, když hraješ za prachy z kasína, si můžeš nechat. Ale my, naše jediná podmínka k výběru, kterou máme ve smlouvě, tak je to, že musíme streamovat minimálně jako 2 hodiny. To je všechno. Tak si můžeme všechno vybrat. Kromě těch 5000. Ty si můžeme vybrat kdykoliv, to máme jakoby fix. Abych chtěl vědět, co jsou ty 3 ty. Hele, za 5 kilo. Co se stane tady? 7,5. OK. Poslední last pařmen, kámo, na tvý lokální diskotéce. Oh. Je to tam! Díky, Pepo. Přesně Pepa tak vypadal, hochu. Jako lokální pařmen na tý lokální diskotéce. Říkám ti, strašná prdel. 1, 2, 3, rybička. Čum. Pi! Here we go again. To ne, vole, to ne. Jasně, že jo. Kam teď? Vždycky 4. 2. Píčo! Bože můj. Že já vás poslouchám, to jsou ty toasty. Beautiful win. Super, aspoň že padají ty perly. 2 nebo 3? Já bych dal 3, tady jsou 2 rybičky. Zase 5! To není možný přece. To není možný. Jaký smolař já kurva musím bejt, ty vole, abych dostal 3x po sobě 5. To jak ve škole. No to mě neříkej. To mě nevykládej. Takže já tady hantím perly, abych dostal 2000. 2 mulťáky vedle sebe. To není tak těžký, ne? Ale vedle sebe, když říkám vedle, jak musí bejt vedle. Ne od sebe, vole. Vedle sebe. No tak. No ty kokos. Co to je zase za infarkty tady dneska? 2, 4 bez mulťáku. Ty jsi ale potvora. No nic, 10 za 300. Buď to přijde, nebo ne. Znáte to. Rozumíte. Pět 4. No tak zdravím, dobrý dopo. Tak, teď 7, anebo hrozny. Jedno z toho, vyber si. A nebo meluny. Ty beru taky. A nebo taky odejdu teď. Dobrý no, chat, byli jsme na 15 tisících, ale stávají se i horší věci. Už potřeboval bych založit 12 do zítra? Určitě vrátím, jo, tak tu se brátku obrať na Českou spořitelnu. Teď potřebujeme toho žida jménem Hunter, aby přišel s ohněm, nebo 2 vlci a oheň. To je jako hustý. Ty respin? V žádném případě. Teď už to musí zachránit jenom Hunter's Dream 2. To ses asi posral, ne? Co mi to děláš za šoky? Jasně, tyhle víry známe, to jsou jenom takový ty matoucí víry, aby tě to donutilo to zvednout na 3 kila. Já jsem to věděl, že tu nejsou násobky. A bez tak jsem to šel zkusit 600 výtečně. To jsou ty jiný e-gamingový násobky, hoši. No jo, podívejme se na to. A jak by řekl můj strejda? Balance? Píči. Krása, 360 korun, mrkej na to, za 60 to tady klečnem zpátky. Ne, ještě neodcházej. Teprve teď přijde ten vin, čum, za 90. A za 90. A za 5. No, a za 5 to bude sypka jako svině. No nic, hoši, mám vás rád. Vidíme se zítra.